Kateřina Novotná a Jan Milfajt, autoři knihy Odemykání dětského potenciálu, dvojce, která vede kurzy a semináře o tom, jak odemknout lidský potenciál. Jan Milfajt se vepsal do knižního světa svou bestsellerovou knihou Pozitivní lídr, je koučem a globálním strategem. Kateřina se zabývá progresivními formami vzdělávání. To byl krátký úvod. Vy ve své knize kladete otázku, jak bych popsal sám sebe pomocí 3 krátkých vět. Tak kladuji tedy vám. Jak bych popsala sama sebe pomocí 3 krátkých vět. To není jednoduchý úplně, protože třeba pro někoho, kdo mě nezná, tak vybrat nějaký 3 základní věty, ale určitě je to jedna z věcí, co mě popisuje, láska k dětem, a to sice už od svého vlastního dětství, kdy jsem s dětmi pracovala, takže to je určitě jedna z věcí. Potom pro mě možná ani to nemusí být věta, ale slovo rodina, což je pro mě hrozně důležitý. To je, což obnáší dalších x různých vět a souvětí, ale ta rodina vystihuje to, co mě vždycky inspirovalo i k tomu, co děláme, i k napsání knížky, i k mý práci. A vůbec mě to ovlivnilo strašně moc v životě, takže to je pro mě hodně důležitý a popisuje mě to. A plus asi možná bych klidně vybrala jednu z těch talentů, jako, kterou vlastně popisujeme v naší knížce, ty talenty, která mi vyšla přímo v testu, což je pozitivní, že jsem se snažila vždycky brát věci jakoby z té pozitivní stránky. Myslím si, že to nesu od své maminky vlastní, která vždycky říkala, že všechno zlý je pro něco dobrý a tak dále, takže nějaká jako pozitivita nebo pozitivní přístup. Takže asi tak. No, já bych navázal na Katku. Moje první vlastně silná stránka je maximalista. A já cokoliv jsem vlastně dokázal, když to bylo v Microsoftu, kdy jsem byl 4x za sebou nejlepší manažer na světě, byl jsem pak prezidentem pro Evropu, tak jsem to dokázal z 90% díky těm lidem, který jsem vedl, z 10% to byl Jan Milfajt. Ale co jsem s těma lidma dělal unikátně, že jsem odemykal jejich potenciál, že jsem jim umožňoval poznat, jaký skutečně jsou, jo. Protože bohužel ty modely jsou takový, teďka už to jsou ty 3 věty, ale to první je to odemykání toho potenciálu. Jo. Ty modely bohužel fungují na odstraňování slabin a to nefunguje takhle. My se musíme soustředit na to, jaký jsme a ne na to, jaký nejsme. Potom druhá věc jsou ty děti, protože já děti mám taky rád vlastně, jako, takže je to odemykání potenciálu přes širokou škálu vlastně těch lidí, včetně sportovců, mám několik olympijských vítězů, mistrů světa, s kterými spolupracuji jako mentální coach. A ta třetí věc je vlastně to slovo globální, protože já to se snažím dělat, tak se to snažím dělat po celém světě. Vlastně neří se to, když jsem se třeba vrátil ze Spojených států, protože ten maximalista takhle má, vy chcete změnit ne Českou republiku, ale celý svět, já to prostě takhle mám. Jsem hrdý na to, že jsem Čech, mám v srdci českýho lva, ale prostě chci změnit celý svět. Po dočtení vaší knížky jsem se začala zajímat, v jakých sekcích ji řadí v různých knihkupectvích. Je to rozdílné, někde je to psychologie, někde je to osobní rozvoj. To jsou různé škatulky, kam vy sami, nebo jaký nadřazující pojem nacházíte pro svou knížku. Pokud je dokonce všimla, když jsme tady procházeli, že ezoterika. Tam byla sekce nějaká osobní rozvoj, ezoterika, což je teda trošičku už vzdálený, bych řekla, od té knížky dost. Ale asi nějaký osobní rozvoj určitě tam je, i když zase pro někoho coaching, osobní rozvoj, hlavně tady v Čechách, je pomalu sprostý slovo, že si říkají, že každý druhý je coach a každý pracuje na osobním rozvoji, je to takový jako v moderní době sexy, ale někdo už toho má až dost, co jsem se tak setkala. Ale tohle to není až tak o osobním rozvoji, ale spíš o nějakém obecném přístupu, jak vlastně žít spokojenější život, šťastnější, ale zároveň i dobře uspět v té věci, kterou člověk miluje. Takže ta knížka není jenom pro rodiče, kteří mají děti, což by se člověk, nebo to tak jako vybízí ten název, ale setkali jsme se s tím, že se to přečetli i dospěláci nebo trenéři, učitelé, kteří třeba ještě děti nemají nebo s nimi jenom pracují, ale načerpali z toho inspiraci sami pro sebe. Mm-hmm. Protože my jsme se tam snažili předat i hodně zkušeností, ať už z našeho dětství, z naší rodiny, z dlouholetý zkušenosti Honzy, takže si myslím, že si v tom každý jako něco vybere. Samozřejmě primárně je to pro rodiče dětí, ale myslím si, že je to takový jakoby obecnější, že to není jenom ten osobní rozvoj, ale vůbec nějaký přístup k životu a k talentům, k silným stránkám. Ale vlastně přesně tak, protože tam jsou popsané třeba techniky mentální odolnosti, což je schopnost člověka podávat optimální výkony v těžkých podmínkách tak, aby měl nejenom ty výsledky, ale aby byl i šťastný. A my jsme teda byli hodně překvapení tím, že si k tomu našli cestu ty trenéři. Dneska vlastně v podstatě školíme trenéry, měli jsme třeba v Českých Budějovicích 350 trenérů z celé České republiky. Mm-hmm. A já školím sám trenéry, pak lékaře, protože pediatři v tom vlastně taky našli, že jo, dětský lékaři. Takže to jde určitě za ty učitele, za rodiče, kterým to bylo původně určený. To je jako docela překvapivý zjištění, protože toho vlastně je i dost málo po světě.
tak pravděpodobně první trh potom českým, protože kniha je přeložena do angličtiny, tak bude Amerika, kde prostě si myslím, že ta kniha určitě najde uplatnění, protože ten pozitivní lídr, ta první kniha, kterou se zmiňovala, tak je v 7 jazycích už dneska. Za sebe subjektivně jako nerodič musím říct, že mě ta knížka nějakým způsobem určitě zasáhla a právě si myslím, že ten přesah tam určitě je, což je asi důležité zmínit, že nemusí po ní sáhnout pouze čistě. Určitě. My to tam i na začátku vlastně zmiňujeme, že je důležitý u toho sebepoznání začít u sebe, protože rodiče často zapomínají na sebe i v té dobré víře, že chtějí všechno nejlepší pro ty své děti, ale protože ty děti jsou houbičky a přejímají ty vzorce chování, tak vlastně člověk by měl začít sám u sebe nejdřív. No právě už jste zmiňovali často vaše kurzy. Jaký je rozdíl mezi tím si přečíst knihu a jít na ten kurz, což si myslím, že se určitě nabízí. Možná je to něco, jak vy zmiňujete ve vaší knize, že vy se lépe třeba učíte tím, že to prožijete nějakým způsobem, tak myslíte si, že tak to bude fungovat i ta kniha, že pro někoho bude lepší ten kurz? Ta kniha je napsaná obecně, ty principy jsou funkční, fungují. Na tom kurzu vlastně to funguje tak, že dopoledne se tam dítě dozví, co to je talent hravou formou, Katka s nima dělá různý soutěže, vizualizace a tak dále, kde i dnes jsme kurz učili 7letý dítě, v podstatě dává na pozor celou dobu, protože je to dělaný zajímavou formou, dozví se tam něco o tom optimální výkonu těch věcech. Potom vlastně si bere Katka děti po obědě a rozebírá s nima, jak ty talenty, které jim vyjdou v těch testech, se dají využít ve škole, ve sportu, na kroužcích. Já vlastně rozebírám s rodičema, jak co nejlíp vychovávat ty děti, aby ty talenty využívaly. Mm-hmm. Pak je spojíme, každý to dítě se rozebírá zvlášť, se ho vyptávám a pak ještě s nima dělá Katka takovou týmovou věc. Jo. Takže to ono, odpoledne vlastně není přenositelný úplně do té knížky, protože je to o tom individuální. Protože je to strašně moc interaktivní záležitost. Té práci konkrétně s těma dětma. Ale je taky interaktivní. Určitě je a je to využitelný okamžitě v praxi všechny ty věci, protože Katka se malým dětem věnuje od 9 let svého věku vlastně. A já jsem, a ona má ještě talent na to, že přepsala ty věci z manažerské praxe. Já jsem teda otec jako, ale myslím si, že jsem byl lepší manažer než otec, jako upřímně. Prostě, ale ona ty věci z té manažerské praxe a to, co já dělám s dospělýma, velmi unikátně přepsala pro ty děti a naučila mě, jak se s těma dětma má správně rozmlouvat, jo, protože mý dceři je 22. A to si myslím, že se daří. Takže chci říct jenom to, že tam jsou věci, kterými jsme se učili prožitkem, jo? Protože oba dva, že jsme se to nikde nepřečetli, ale prožili jsme to. Tam jsou sice, přesně jak jste zmiňovala, nějaké interaktivní cvičení, já jsem se snažila tam zapojit věci, aby když to čte rodič, aby se o tom mohl podělit rovnou i s tím dítětem a zkusit mu ukázat nějaký obrázek nebo s ním zahrát nějakou hru, aby to mohl rovnou jakoby aplikovat, to, co se tam dozvěděl, tak to určitě jo, ale na tom kurzu je to potom už jednak jedný, už ta interakce trošku jiná. Klíčové slovo talent, které jste zmiňovali oba dva, mě překvapilo, jak k němu přistupujete ve vaší knížce, co všechno může být talent. Já myslím, že platí takové obecné pojednání hezky kreslit, hezky tančit, hezky zpívat, ale vy tam uvádíte úplně jiné talenty, takže takové vlastně i zkoumáte a hledáte u těch dětí pravděpodobně na těch kurzech. Já spolupracuju jako vlastně 20 let už s Galupem, ale nejenom s Galupem a vlastně ty organizace se snaží popisovat ty talenty co nejobecněji, aby fungovaly u širokého spektra lidí. Dám příklad. Jeden z talentů je vidí do budoucnosti. To je dítě s velkou představivostí. Jo. Pokud to dítě je orientováno technicky, tak až vyroste, tak může ten talent, jako jsem ho používal já, použít v managementu. Pokud je sportovec, který ho má, třeba je Adam Helcele, což je desetibojař, s kterým já spolupracuju, tak si vizualizuje v tom sportu, jak bude probíhat ten závod, ten desetiboj. Další člověk, který takovýhle talent má, tak je Ondřej Brzobohatý, náš kamarád, který zase to využívá při komponování hudby. Takže talenty jsou obecná věc, ale pak my si je testujeme, jako kdybyste si vzali, osa X jsou talenty, osa Y jsou činnosti. Ano. Který za využití těch talentů nás dostávají do takzvaných stavů flow. Flow jsou okamžiky, kdy já dělám něco, co je těžký, ale maximálně využívám svůj talent, takže se v tom úplně ztrácím. Ztrácím pojetí o čase a vypíná se ten interní kritik, který mě říká, že něco nedokážu. Tohle to je vypnutý. Proto to dítě, když je malý a dělá něco, na co má talent, tak vlastně ten Bruce Lipton, epigenetik, říká, že až 90% času jsou ty děti jakoby v hypnoze. Mozek je na nízké frekvenci a oni se rychle učí. Ve flow se totiž to dítě učí všemi smysly. To je Jana Amos Komenský.
Když je do toho zapojíte, tak to pochopí. To přesně říkal Komenský, on nevěděl, co to je flow, ale byl moc dobrý učitel, takže to věděl. Když to škola je o memorování, tam je to o jednom smyslu, že se člověk musí memorovat a proto ty děti to pak zapomenou, protože ty synapse v té hlavě, které propojí neurony, mozkové buňky se tak dobře nepropnou, jako když vlastně to dítě se učí všemi smysly. A když se učí člověk všema smyslama, když je ve flow, tak se učí o 450% rychleji, než když ve flow není. Proto je důležitý. A to dítě totiž, ten talent je dán geneticky, takže geny má každý, talent má každý tím pádem. Takže je špatná otázka, zda dítě má talent, správná otázka je, na co má talent, jaký má talent. To jim právě pomáháme pojmenovávat i v rámci těch kurzů pomocí těch testů a ještě se vrátím k tomu, jenom doplním Honzu, jak jste říkala, že přesně pokud to není kreslení nebo nějaký sport, tak to dítě dost často k nám chodí, nebo obecně, když se jich zeptáme, tak mají pocit, že jsou netalentované. Mm-hmm. Oni řeknou, já žádný talent nemám, já jsem netalentovaný. Oni to soudí jenom podle toho, že nejsou nejlepší sportovci ve třídě, nebo nejsou nejlepší zpěváci a už mají pocit, že jsou netalentovaný. Tady podle toho škatulkování. A my se jim snažíme právě ukázat, že těch talentů je celá řada a jsou to talenty, jako že jsou dobrý na komunikaci, právě na tu vizi, představivost, nebo že si umí dělat snadno kamarády, že mají empatii. Takovýhle talenty, ty mezilidský talenty jsou strašně důležitý a my se jim snažíme ukázat, že vlastně tady ten talent, takovýhle obecný nebo mezilidský, můžou použít v jakýkoliv oblasti, pro kterou se rozhodnou. Ať už to bude sport, nebo to budou lékaři z nich, nebo biznismeni, nebo kuchaři, cokoliv, co je bude bavit. To je asi i ten přesah pro dospělého čtenáře, který možná doteď netušil, jaký je vlastně jeho talent. Je to a díky tak, tomu se může objevit. Ty talenty my vidíme velmi úzce. Jo? A vlastně Daniel Goleman, když napsal, to jste určitě tady prodávali, nebo prodáváte emoční inteligence, jeho stěžejní dílo, před 25 lety, tak říkal 20%, že je tradiční inteligence, lidský úspěch, 80% emoční, která se v té době neučila vůbec. Uplynulo 25 let, já jsem fellow na koučovacím institutu na Harvardu, měli jsme s ním webinář, on řekl na tom webináři, že jenom 7% je ta tradiční inteligence toho úspěchu a až 93% je ta emoční. Stále se neučí. Já učím na těch nejlepších školách na světě. Na Harvardu, na MIT, prostě tady v Evropě, na INSEADu, na Imperial College. A ani tam se to sebepoznání neučí. A v momentě, kdy chcete něco dělat s lidma ostatníma a chcete jim rozumět, můžou to být vaši zákazníci, partneři, zaměstnanci, a nerozumíte sama sobě nebo sám sobě, tak je to velmi těžký tohle stav. Ale bohužel vlastně my učíme ty děti to, co je okolo nich, a to se musí učit. Matematika, dějepis, jazyky, zeměpis a tak dále. Ale neučíme ty děti, co je uvnitř nich, jo? Jak emoce fungují. Obecně a tak dále. Ve školách. Obecně se snažíme právě trošičku naučit víc o tom, co je uvnitř nich, to vnitřní prostředí. Já jsem si všimla, že v té knize, nebo tak to na mě působilo, byl docela kritický postoj k českému školství a školství jako obecně. Jsou tam i Montessori metody a podobné věci, které vydáváte jako plus a jako lepší cestu. Zároveň myslíte si, že to tak pořád je? Protože já si myslím, že ta snaha v tom školství je určitě jít. Tady je snaha, já jsem třeba s panem ministrem se viděl za poslední půl rok asi 4x. Tak u ministru asi správný vůbec ministr, nezačíná. Ne, to pan Plaga je rozhodně správný ministr, který rozumí tomu, co se musí udělat a tak dále. Ale ta reforma, my školíme učitele, který s náma souhlasí, ředitele škol. Reforma školství je o tom, že se politici musí dohodnout a 10 let se to školství bude měnit a ať bude vládnout kterákoliv partaj, tak to půjde prostě dopředu. A vlastně, co je jasný, je to, že my musíme vzít to, co říkal Jan Amos Komenský a převést to do 21. století. To je celý, jo. Protože Komenský ve svém díle Schola, ludu, škola, hrou říkal, když jim to řeknete, zapomenou to. A to je stávající systém. Protože do 6 let 98% dětí v 6 letech vykazuje vysokou kreativitu. Když s tím systémem projdou, tak v 25 letech je to 2%. Jo? A je to tím, že ta škola zabíjí tu kreativitu a tu zvídavost, protože ten školní systém je, tohle je jediná pravda a budeš se to učit jediným možným způsobem. Proč Montessori nebo Waldorf jsou úspěšní, je to, že jim nabízejí menu, protože každý student je jiný. Vracíme se k tomu, že vlastně nikdo, jako prostě obyčejný člověk, který je fakt dobře vzdělaný, tak ale není dobře vzdělaný o tom, jak funguje prostě lidský mozek, jak funguje lidská mysl. A co je potřeba udělat na straně toho sebepoznání? Nechce mi zase jako úplně skeptický, že by to školství stálo úplně za nic, protože samozřejmě záleží strašně na těch individuálních i učitelích na té škole. Protože já jsem třeba prošla Montessori systémem, byla jsem ve školkách, ve školách, takže znám to, jakým způsobem to funguje. A hodně rodičů pak mi jakoby argumentují tím, že si myslí, že to není pro každý dítě, že je to jako příliš otevřený, příliš alternativní pro ně a že to pro ty děti není. Ale právě ten Montessori systém na tohle to odpovídá, takže ten systém je pro každý dítě, ale
není pro každého rodiče. Což si myslím, že je velká pravda, protože to dítě opravdu, jak už jsem říkala, houbička, je flexibilní a pokud bude kopírovat tu filozofii, jak výchova toho rodiče, ta škola, tak to fungovat bude. Ale pokud ten rodič žil v jiný výchově, má jinou filozofii, ať už výchovy nebo svého osobního života a bude aplikovat něco jiného doma a něco jiného, s něčím jiným se bude s takovou tou větší volností setkávat dítě ve škole, tak pak samozřejmě to může narážet a nemusí to fungovat vůbec. Takže samozřejmě vždycky záleží na zvážení rodiče, aby si to vyzkoušeli, aby se na tu školu třeba podívali, zkusili si to, jestli jim to i bude nějak souznít s jejich jako životním stylem. A hlavně potom samozřejmě může být i klasická škola. My nejsme zastánci jenom toho, že Montessori, Waldorf a tak dále jsou správně. To ne, jenom se nám to líbí, ta filozofie, snažíme se s ní inspirovat a pak to vlastně předávat dál těm rodičům a my zase věříme, že ty rodiče si vyberou to, co bude pro ně nějak prospěšné, to, co budou moc uplatnit. No. Ale najde se i skvělá malá vesnická škola se starou paní učitelkou, která je prostě výborná a je otevřená všem možným novým způsobům a chce jakoby s těma dětma pracovat jako s individuálníma talentama nebo s individualitama a funguje to skvěle taky, takže pak záleží pak vždycky ale na tom ono, učiteli. Ono to je fakt opravdu o tom, jak vlastně ty učitelé rozumí tomu, jak funguje vůbec mozek a jak funguje paměť, jo? Jak to vlastně funguje celé. Protože vy můžete učit dějepis tak, že budete do těch dětí rvát data těch bitev, ty děti se to sice namemorujou, zopakujou to potom učiteli, ale za týden o tom neví, zapomenou to. A nebo můžete učit ten dějepis tak, že ho budete učit jako příběh, jako nějaký děj, kde zasadíte ty data těch letopočtů. Protože lidský mozek, co to je paměť? Paměť je schopnost mozku z jednotlivých údajů složit nějaký celek. Jo. V momentě, kdy to učíte těma faktama, tak vlastně ty neurony, kde jsou ty fakta uložený, tak se nějakou dobu propoje, když se to namemoruju, tak ta krátkodobá paměť, ale pak to zapomenu. V momentě ale, kdy vlastně já jsem schopen si to dát do nějakého příběhu, tak tomu se říká anglicky neurons which fire together, wire together, česky, neurony, které ze sebou nějak souvisejí, prostě tak se začínají propojovat. A propojují se tím líp, čím větší je ta souvislost. A protože člověk je naučený, náš mozek je geneticky naučený k tomu, že my vnímáme dobře příběh, protože příběhama jsme si předávali dlouhou dobu informace a znalosti, tak ten příběh vlastně, když to zasadí do toho příběhu, do toho děje, tak si to pak pamatuje to dítě klidně celý život. Jo. A může to i z toho příběhu daleko líp využít prostě v běžném životě, než když jsou vlastně jednotlivý fakta. Další věc, kterou zmiňujete a která je v hodně recenzích oceňovaná, je váš přístup k digitálnímu světu a děti v něm. Mně se líbil hodně ten přístup i toho, že možná je závislý rodič, proto je závislé dítě, což si myslím, že je docela osvěta v mnoha případech, že se člověk zamyslí, kolikrát vidí. Je to zrcadlo, no. Ty děti jsou zrcadlo. Zajímavé je, že vy říkáte neodmítat tyhle ty prostředky, protože měli jsme tady třeba autory knížky, kteří ilustrovali knížku, aby děti měli pocit, že se dívají na videohru, že hledáme prostě nějakou cestu, jak vlastně propojit to, že ty děti to vyžadují. A vy říkáte, neodmítejme tady tyto prostředky. To je stejný, jako kdyby prostě na začátku 20. století jako lidi odmítali auta, nebo pokrok se nedá zastavit. Jo. To, co je potřeba dělat, a to, co je, musíme říct, já jsem že byl představitel dlouhodobu velký nadnárodní IT firmy, stejně jako učíme ty lidi ty technologie používat, tak ty firmy je musí učit je nepoužívat. Jinými slovy, kdy vlastně já mám být jako digitální půst. Jo. Já vám řeknu, já třeba jsem se naučil teďka dělat to je poslední dobou, že hodinu předtím, než jdu spát, žádná obrazovka přede mnou, všechny počítač, prostě telefon je mimo ložnici. Což dřív takhle nebylo upřímně. Jo, jako. To myslím, a nazýváte digitální hygiena. Digitální hygiena, to je pár takových věcí. To neznamená, já s tím dělám, mám to rád a tak dále. A nesmím se stát toho otrokem, jo, prostě. Takže určitě navážeme, není to teda teď úplně to nejaktuálnější právě vzhledem k tomu, že, jak říkal Honza, čeká miminko, takže ty kurzy budeme učit dál, samozřejmě poběží to jenom v trošičku menší intenzitě, ne tak intenzivně jako teď, ale určitě během příštího roku, až zase se dostaneme do toho plného proudu jako teď, tak začneme tvořit. Teďka je priorita to vydat vlastně v Americe, v anglickém jazyce, protože ta knížka je přeložená a pak samozřejmě v dalších zemích. Teď vyšla vlastně audioverze i té knížky, takže je možnost i to a pak to. My jsme jako velice překvapení tím pozitivním vlastně pozitivní zpětnou vazbou. A i samozřejmě těma prodejema, i když to není hlavní, my chceme, aby se to dostalo do co největšího počtu vlastně českých rodin, jo? Protože to je vlastně ten, to je ten
ten cíl, protože myslíme si, že když vlastně, a my to vidíme na těch školních, jo, že když ty rodiče si řeknou, dobře, já jsem byl vychovávaný nějak, dneska už je 21. století, mm-hmm. jo, tak něco ty rodiče moje udělají dobře, to převezmu a něco musím změnit. Jsou velmi otevřený ty rodiče, i třeba před těma dětma, že je chtějí vychovávat prostě jinak. Jako, a že si uvědomují to, že dělají nějaké věci, které by dělat nechtěli, což je vlastně první krok k tomu to změnit. To říkáme, že už vlastně na půli cesty vyhrávají, když vědí, že něco dělají a dělat to nechtějí a uvědomují si, že to dělají nějak a není jim to příjemné a chtějí to změnit. Každý prostě každou chvíli nějaký e-mail nebo na Instagramu, kdo vyhrál titul mistra České republiky v juniorech nebo v žácích a tak dále. A děti nám posílají fotky s opičkama a tak, jo, to je úžasný. Když vám začnou psát děti, že jste cool, 9letý děti, no tak jim je 57, co víc můžete chtít. A opička právě provází tu knížku, která provází, aby to bylo i trošku tou dětštější formou a některé ty věci, které Honza zmiňoval, flow a tak dále, tak my tam připodobňujeme právě k opičce, aby si to i ty děti uměly představit a oni si to krásně přemýšlím od přečtení vaší knížky, taky mě provází. Skáče tam všem, i nám dospělým, to máme všichni, ale pro ty děti je to líp představitelný, takže oni nám pak píšou přesně, že skrotili opičku a že teď už nejsou tolik nervózní, protože ví, jak s ní pracovat. Takže se jí naleknou a tak dále, takže pro ty děti je to jako takový pěkný připodobnění. Já vám tímto děkuju za vaši podle mě i interaktivní publikaci, u které je určitě čtenářské flow. A věřím, že si ji naši čtenáři přečtou a budeme se těšit na další publikaci. Děkujeme. Děkujeme pěkně, děkujeme. Díky. Naschledanou.